Sváteční den 99. výročí vzniku samostatného československého státu v Hradci Králové doprovodil tradiční společenský a kulturní program. Součástí oslav na Masarykově náměstí byl také slavnostní akt u památníku Tomáše Garrigua Masaryka s položením věnců a kytic a s proslovem primátora města Zdeňka Finka. Státní svátek 28. říjen, slavený dnes již v jediné zemi bývalého Československa, je také dnem, kdy se snažíme ocenit některé naše spoluobčany. Mohli bychom je zařadit mezi ty, kterým nejde jen o to splnit své povinnosti, ale dávají našemu městu, svému povolání a práci pro ostatní víc než jiný. Primátor města poté předal medaile statutárního města Hradec Králové. Služební medaile převzali i příslušníci bezpečnostních složek v Hradci Králové a v Královéhradeckém kraji. Statutární město Hradec Králové uděluje každoročně při příležitosti státního svátku medaile města významným osobnostem a také institucím. Letos tuto medaili převzala mimo jiné i 90-letá Hana Kleinerová, která pár týdnů před druhou světovou válkou ve svých 12 letech opustila Československo díky prozíravosti svých rodičů a především aktivitě Syra Wintona. Nyní žije se svým manželem v Londýně. Do Hradce Králové se pravidelně vrací a se svým manželem dokonce provozuje nadaci na podporu vzdělávání mládeže. No, bylo to úžasné překvapení, že mě něco takového jmenují. A je to velká podsta. Je to moje město, které jsem vždycky milovala od dětství a nezapomněla jsem na to, když jsem byla celou dobu. Neměla jsem tady nikoho a teď mám tady spoustu lidí, kteří znám. A blahopřejeme ocenění. Oceňuji. Kulturní program trval na Masarykově náměstí až do odpoledních hodin.